Sorry, to se neměl dávat, vole. Nejdo! Nejdo! Dobrý, co to rameno? Je to řeši, jo, řeši. Je to dobrý? Nespěchej. Nespěchám, ale už ani nemůžu. Thank you.
Tak pojďte dáme kola ještě. Ze zádu, spadu, ze zádu pěte. Ještě jeden pojďte. Tak to je ono. Můžeš. Pojď. Nech to tam. Pojď tam. Mazej. Tomáši, jedička! Tomáši, peníze! Každej hráček! Právě, výborně! Lidu, pojďte! Pojď, Pavko, pojď! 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 Pojď!
Tak pojďte, zkusíme ještě. Fando, pojď. Konec.